Towntown, toto mýtické stvoření, tato definice ladnosti a elegance, tento nedoceňovaný hrdina světa Star Wars a v případě nouze i notně smrdutý spacák. Vítejte u prvního dílu Průvodce zvířátky z předaleké galaxie. Pojďme se tedy pustit do prvního majestátního tvora, Towntowna, hříčku z galaktického mrazáku. Domovskou planetou Towntownu je planeta Hoth, jejíž nehostinné a chladné prostředí velmi stěžuje rozvoj vyšších forem života. Krom Towntownů se zde vyvinul i jejich přirozený nepřítel, Vampa, která udržuje stáda či hejna Towntownů v udržitelných mezích. Nenechte se zmást srstí, protože Towntown není savec, nýbrž je štěr a hustý kožich udržuje jeho tělo v teple. Pod vrstvou hustých chlupů se nachází šupinatá kůže se speciálními žlázami, které slouží k přilákání partnera, ale také pomáhají se zvládáním chladu. Nicméně způsobují pro lidi velmi nepříjemný zápach. Na hlavě Towntowna se nachází dvoje nozdry. Větší používají během zvýšené fyzické zátěže, aby dodávali svalům dostatek kyslíku. V době klidu využívali druhou sadu nozder, které byly mnohem menší a tím pádem se z nich odvádělo i mnohem méně drahocenného tepla. Vaší pozornosti jistě neunikly ani dva rohy, které rostou Towntownům z bočních stran hlavy. Jedná se o obranný mechanismus proti predátorům a pravděpodobně sehrává i určitou roli během období páření. Jejich náraz v maximální rychlosti může způsobit těžká zranění nebo dokonce i smrt. Jestli to dopadne tak či onak, záleželo na vašem druhu, tělesné konstituci, popřípadě materiálu, ze kterého jste měli brnění. Vzpřímená pozice a dvě velké nohy dovolují Towntownům dosahovat překvapivé rychlosti až 90 km v hodině. Přičemž obrovská chodidla fungují skvěle jako sněžnice a tím pádem se neboří do hlubokého sněhu. Dlouhé a ostré drápy na dolních končetinách poté zajišťují stabilitu na zledovatělých površích. Towntowni jsou bíložravci, kteří se živí malými rostlinkami, které rostou v některých jeskyních. K jejich vyhrabávání a sběru používají své malé přední končetiny. Stejně jako jiní bíložravci, tak i Towntowni cestují ve stádech, která čítají až 25 členů, čímž si i na zledovatělých pláních dokážou vyprodukovat dostatek tepla, aby přežili extrémně chladné noci. Ochočení Towntowna není příliš složitý proces, stačí poskytnout zvířatům teplo a stravu. A následně vám Towntown dovolí ho využívat jako dopravní prostředek nebo tažné zvíře. Towntowni se dokázali skvěle adaptovat v tomto velmi nehostinném prostředí a tak dokáží prosperovat v místech, kde by většina ostatních životních forem zmrzla do hodiny. Ale sami by pravděpodobně zemřeli na většině normálních světů na přehřátí. Towntowni jsou tak opravdovou hříčkou galaxie. Žijí tam, kde by ostatní nemohli a zároveň by zemřeli tam, kde žijí ostatní, jsou chlupatí a přitom jsou to ještěři a díky nim padlo impérium a přitom jim nikdo nepoděkoval. Ale jim je to jedno, dále se spokojeně krmí, množí a sledují, jestli zpoza rohu nevykoukne Vampa. Ale to už nadešel čas, abychom se s Towntowny a Hothem rozloučili. V příštím díle Průvodce zvířátky z předaleké galaxie se podíváme na planetu Datomir, kde se skrývá jedno z nejhrůzostrašnějších stvoření. Nemyslím samozřejmě nikoho jiného než mocného Rancora. A jaké je vaše nejoblíbenější zvíře ze světa Star Wars? Napište mi to prosím do komentářů, ale tohle už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o dalšího Průvodce zvířátky, potažmo další z mých videí, tak klidně na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc.